Začneme otázkou, která zní takto. Kolik buněk je v lidském těle? Kolik buněk je v lidském těle? No podle 1500 vědeckých prací, nečetl jsem je všechny, ale přečetl jsem jejich souhrn, podle 1500 vědeckých prací, a teď si poslechněte tohle, v lidském těle je 36 bilionů buněk. A teď z těch 36 bilionů buněk v lidském těle se dnes ve vašem těle něco děje. A to je toto. Z těchto 36 bilionů se dnes ve vašem těle obnovilo 330 miliard buněk. Každý den se vymění 330 miliard buněk, to je asi 1% všech buněk ve vašem těle. Nyní si vezměte malé buňky ve střevech. Ty se obnoví během jednoho týdne. Naše kůže, která je největším orgánem v těle, se obnovuje každé 2 až 3 týdny. Kostní buňky se však obnovují déle. Obnovují se přibližně každých 10 let. Některé části našeho mozku se obnovují a rostou v nich nové buňky, zatímco jiné části zůstávají stejné. A teď něco fascinujícího. Nejnovější důkazy naznačují, že naše mozkové buňky jsou schopné regenerovat a obnovovat ztracené funkce. To znamená, že vaše mozkové buňky mohou být správně transformovány a obnoveny, takže minulé myšlenky nenávisti, minulé myšlenky hněvu, minulé myšlenky úzkosti, minulé myšlenky deprese, minulé myšlenky viny, které vyvinuly neurologické mozkové dráhy, mohou být obnoveny tak, že nové mozkové buňky rostou a nové dráhy v mozku se skutečně vyvíjejí. To je v souladu s biblickou myšlenkou uvedenou v listu Římanům 12. Rád bych, abyste si vzali Bibli a přečetli si Římanům 12. kapitolu. Písmo říká v Římanům 12.2. A nepřizpůsobujte se tomuto světu. Přečtěme si to společně. Jste připraveni číst? Buď ze své Bible, nebo z obrazovky. Pojďme číst. Nenechte se formovat tímto světem. Raději se nechte proměňovat obnovou své mysli, abyste dokázali poznat, co je Boží vůle, co je dobré, náležité a dokonalé. Teď mě zaujal ten výraz obnovení vaší mysli. Co to znamená mít obnovenou mysl? A jak může být naše mysl obnovena? Překlad G. Bay Phillips se překládá Římanům 12.2 tímto způsobem a myslím, že se opravdu trefil do černého. Říká, nenechte se vtěsnat do formy světa kolem vás, ale dovolte Bohu, aby vás přetvořil tak, že se změní celý váš postoj mysli. Tak v praxi dokážete, že Boží vůle je dobrá. Zaujaly mě dva výrazy. Obnovení mysli a také tato myšlenka, že postoj mysli, celý postoj mysli, může být změněn. A to nás vede k otázce, jak Bůh přetváří naši mysl. Co je to ta proměna, o které mluví Pavel? Jak k této obnově mysli dochází? Mnoho lidí si tento verš při studiu písma vykládá tak, že Bible proměňuje způsob našeho myšlení, že Bible proměňuje naše myšlenky. To je sice pravda, ale nové výzkumy ukazují, že jde o mnohem, mnohem víc. Studie prokázaly, že časté provádění něčeho, jako je čtení Bible, nejenže mění způsob našeho myšlení, ale rozumějte, doslova mění náš mozek. Mozkové buňky se obnovují, když rozjímáme o život měnících se pravdách Božího slova. V mozku vznikají nové neurodráhy a naše mysl se proměňuje a stává se novou. Dovolte mi, abych se s vámi podělil o některé z těchto výzkumů, které provedli doktor Avi Kari a doktor Leslie Lenner z Národního ústavu duševního zdraví.
provedli fascinující studii, v níž požádali pokusné osoby, aby provedli jednoduchý motorický úkol, například cvičení poklepávání prsty. Tyto subjekty si vytvořili cvičení poklepávání prstem. Poklepávali a lékaři provedli magnetickou rezonanci, aby zjistili, která část mozku se aktivuje. Subjekty pak toto cvičení poklepávání prstem praktikovali denně po dobu 4 týdnů. Takže to chápete? Takže mají magnetickou rezonanci mozku a subjekty každý den po dobu 4 týdnů ťukají prsty. Na konci tohoto 4týdenního období provedli další skenování mozku pomocí magnetické rezonance a zjistili toto. Ukázalo se, že oblast mozku, která se podílí na úkolu, se rozšířila. Jednoduchý úkol cvičení poklepávání prstem doslova nabíral nové mozkové buňky a přepojoval nervová spojení. O čem to svědčí? Naznačuje to, že pokud nějaký úkol děláte znovu a znovu, nejenže se nahrazují staré myšlenky, ale v mozku se vytvářejí nové mozkové buňky, nové nervové dráhy v mozku. Když tedy čteme písmo, děje se v našem mozku něco pozoruhodného. Duch svatý přetváří naši mysl. Duch svatý obnovuje naše myšlenky. Duch svatý přesměrovává naše myšlenkové procesy. Nabíráme nové mozkové buňky. Když čteme Boží slovo, rekrutujeme v mozku nové mozkové buňky. Přepojujete nervová spojení v mozku. V jistém smyslu si stahujeme nový operační systém, který vlastně překonfiguruje mysl. Když čteme písmo, rozvíjíme v mozku nové nervové dráhy. Náš mozek se přepojuje v souladu s Božím slovem a my rozvíjíme Kristovu mysl. Apoštol Pavel nás vyzývá, abychom se nepřizpůsobovali tomuto světu, ale proměňovali se. Obnovená nebo proměněná mysl má 3 odlišné charakteristiky a já bych je s vámi chtěl dnes večer studovat. Za prvé, otázka zní, jak můžeme mít tuto proměněnou mysl? Jak máme mít tuto obnovenou mysl? Jak toho můžeme dosáhnout ve svém životě velmi praktickým způsobem? Za prvé, mysl se proměňuje, když uvažuje o Božím charakteru. Apoštol Pavel to vyjadřuje takto. Když hledáme Boha v modlitbě a když uvažujeme o jeho charakteru a rozjímáme o jeho dobrotě, náš mozek se přetváří. V mozku vznikají nové nervové dráhy. Mozek funguje tak, že vysílá elektrické impulzy po mozkových vlnách. A tyto elektrické impulzy, když vytvoří spojení na konci ganglí mozku, se nazývají synapse. Když v modlitbě studujeme Boží slovo a rozjímáme o Božím charakteru, vznikají v těchto synapsích nové elektrické impulzy, které tvoří nové mozkové dráhy. Vezměte si tedy Bibli a nalistujte verš Filipským 4:6. Říká se tam, o nic se nestarejte, ale ve všem se modlete a proste s díku vzdáním, ať je vaše prosba známa Bohu. A Boží pokoj, který převyšuje všechen rozum, bude střežit vaše srdce i mysl skrze Krista Ježíše. Všimněte si, že se tam píše, o nic se nestarejte. Ve starších překladech, pokud máte starý překlad krále Jakuba, se říká, o nic se nestarejte. Jinými slovy, když budete rozjímat o Boží dobrotě v jeho slově, váš život nebude naplněn starostmi. Nemějte svůj život naplněný starostmi a úzkostmi. Ve všem skrze modlitbu, písmo říká takto, ve všem skrze modlitbu a prosbu s díku vzdáním, ať je vaše prosba známá Bohu. Boží pokoj, který převyšuje každé chápání. V našem životě může být mnoho věcí, kterým nedokážeme plně porozumět. V našem životě jsou události, které nedokážeme pochopit. Nemusíme však mít pochopení, abychom měli pokoj. Bible říká, že Boží pokoj, který přesahuje
všechno chápání bude střežit vaše srdce a mysl skrze Krista Ježíše. Když teď rozjímáme o Božím charakteru a když ho hledáme skrze modlitbu, Duch Svatý nahrazuje úzkost pokojem. Nahradí náš strach odvahou. Nahrazuje naše obavy nadějí. Boží pokoj, nyní je to lépe přeloženo, pokoj, který pochází od Boha, pokoj, který má svůj původ v Bohu, ten zaplavuje naši mysl, překonává naše chápání. A tento pokoj, který pramení z pocitu trvalé Boží přítomnosti, má svůj základ v Boží lásce. Je zakotven ve víře v Boha a v osobním poznání jeho lásky a jeho moudrosti. Všimněte si, co říká text. Říká Boží pokoj, v modlitbě tedy rozjímáme o Božím charakteru, Bůh přetváří náš mozek, Bůh obnovuje staré mozkové vzorce, Bůh přesměrovává myšlenky našeho mozku a předělává dráhy našeho mozku. Co říká náš text? Říká, Boží pokoj udělá co? Boží pokoj bude střežit vaše srdce a mysl. Je to zajímavý obraz. Slovo stráž tam v řeckém originále znamená strážce. Bude to strážce. Je to obraz strážce, který střeží pevnost. Zde je Boží pokoj jako strážce. Je jako stráž. A teď je to neuvěřitelně dobrá zpráva, když rozjímáme o Božím charakteru. Pokoj, který vychází z Božího srdce, stojí na stráži nad naší myslí. Je to strážce, který naši mysl zbavuje ochromujícího strachu, zničující úzkosti a neustálých obav. Boží pokoj je jako strážce, který hlídá naše srdce a mysl, aby chránil city před myšlenkami na úzkost. Když se nyní modlíme, je důležité mít na paměti tři věci. Rozjímáme o Božím charakteru a je důležité mít na paměti tři zcela konkrétní věci. Za prvé, Boží lásku. V našem životě se mohou vyskytnout matoucí okolnosti. V našem životě mohou být znepokojivé okolnosti. Hora může být vysoká, cesta může být dlouhá, někdy se můžeme cítit pohlceni temnotou v našem životě. Ale zde jsou tři věci, které si musíme zapamatovat, které proměňují naše myšlení, které budují nové mozkové buňky, když uvažujeme o Božím charakteru. Za prvé, Boží láska. Bůh pro nás chce jen to nejlepší. Nikdy nám nechce ublížit. Ve všech okolnostech našeho života působí Bůh prostřednictvím svého svatého ducha pro naše dobro. Věříte tomu? V každé životní okolnosti, když rozjímám o Boží povaze, o tomto Bohu, jehož podstatou je láska, když rozjímám o jeho povaze, když se tyto jako nové mozkové dráhy rozvíjejí, když se můj mozek proměňuje z úzkosti, obav a strachu v mír, klid, sílu a odvahu, když k tomu dochází. Proměněná mysl je mysl, která je pohlcena Boží láskou. Je v ní svrchované poznání, že Bůh působí v každé okolnosti života, ať už ji rozumím, nebo ne, pro naše dobro, k jeho slávě. Když se tedy modlím a rozjímám o jeho charakteru, v první řadě myslím na jeho lásku. Druhá věc je ta, že když se modlím a soustředím se na jeho charakter, rozjímám o jeho moudrosti. Bůh ví, co je pro nás nejlepší. Bůh je nejen Bohem lásky, který si přeje to nejlepší, ale Bůh je Bohem moudrosti, který dosáhne toho, co je nejlepší. Ne vždy víme, co je pro nás nejlepší. Proměněná mysl, uvažující o Božím charakteru, důvěřuje Bohu v každé životní okolnosti. Nemusíme mu vždy rozumět, ale vždy mu můžeme důvěřovat. V malé duchovní knížce Náš Bůh se stará na straně 76 najdeme tento pronikavý výrok. Bůh své děti nikdy nevede jinak, než by se sami rozhodli nechat se vést. Kdyby od začátku viděli konec a rozeznávali slávu záměru, který jako jeho spolupracovníci naplňují. Výrok pokračuje. Vše, co nás v Boží prozřetelnosti mátlo, bude v budoucím světě
objasněno. Než budeme pokračovat, zastavme se u toho. Byly ve vašem životě nějaké věci, které vás mátly? Nějaké matoucí hádanky, na které nemáte dobré odpovědi? Všimněte si, jak to říká náš Bůh, se stará tato knížečka, vše, co nás v Boží prozřetelnosti mátlo, bude v budoucím světě objasněno. Těžko pochopitelné věci pak najdou vysvětlení. Když budeme pokračovat v tomto úryvku, všimněte si, že úryvek pokračuje takto. Říká, tajemství milosti se před námi odkrývají tam, kde naše omezená mysl objevila jen zmatek a porušené sliby. Uvidíme krásnou harmonii. Nyní si všimněte toho. Poznáme, že nekonečná láska uspořádala zkušenosti, které se zdály být čím? Jako největší zkouškou. Bůh nás nejen miluje a ví, co je pro nás nejlepší dobro, ale Bůh je i moudrý. Uspořádává v našich životech tak, aby to bylo pro jeho dobro i pro naše dobro. Pro naše dobro a pro jeho slávu. Když uvažujeme o tomto Bohu a jeho lásce, když uvažujeme o jeho moudrosti, je třeba mít na paměti ještě jednu věc. A to je toto. Jednoho dne v té zemi zvané nebe, kde čas nezná konce a láska prší věčně. Náš nebeský Otec nám vysvětlí vše, co nás mátlo, vše, co nás trápilo v nevysvětlitelných okolnostech našeho života. Víte, obnovená mysl je taková, která spočívá v jeho lásce, důvěřuje jeho moudrosti a spoléhá na jeho moc. Jen Boží moc může uskutečnit to, co si přeje jeho láska a co jeho moudrost a jeho moudrost ví nejlépe. Víte, sloužíme Bohu, který nás miluje a chce pro nás jen to nejlepší dobro, ale sloužíme Bohu, který je dostatečně moudrý na to, aby v našem životě zařídil věci, které potřebujeme ke zdokonalení našich povah, abychom dosáhli jeho konečného cíle. Ale také sloužíme Bohu, který je nejen moudrý, nejen milující, ale také Bohu, který je všemocný a který dokáže proměnit tyto naše mozky tak, abychom mohli myslet podle něj. Proměněná mysl je mysl, která uvažuje o Božím charakteru, spočívá v jeho lásce, důvěřuje jeho moudrosti a spoléhá na jeho moc. Nyní je tu druhá věc týkající se proměněné mysli. Rozjímá o Božím slově. V rozjímání o slově je něco, co proměňuje myšlenkové procesy. Líbí se mi, jak to vyjadřuje apoštol Petr, první list Petrův, první kapitola 22 až 23. Všimněte si, jak Petr mluví o mozku. 1. Petrova 1, 22 až 23. Protože jste očistili své duše poslušností pravdě skrze ducha a opřímnou láskou k bratřím, milujte se navzájem vroucně čistým srdcem. Když jste se znovu narodili, ne z porušitelného semene, ale z neporušitelného skrze Boží slovo, které žije a zůstává na věky. Co to znamená být znovu zrozený? Narodit se znovu znamená mít proměněnou mysl. Znovu zrození znamená myslet na Boží myšlenky. Znovu zrodit se neznamená přizpůsobit se a vtěsnat se do formy tohoto světa, ale znamená to spíše změnit své myšlení. A jak se mění naše myšlení? Jak to, že je naše mysl proměněna? Jak to, že máme tyto nové mozkové buňky v této nové synapsi, takže mozek funguje jiným způsobem? Písmo nám říká. A říká, očistili jste své duše tím, že jste skrze ducha poslouchali pravdu, neboť v lásce k Bohu, bratři, vroucně milujte jeden druhého čistým srdcem, když jste se znovu narodili ne z porušitelného semene. Jak se však znovu rodíme? Skrze co? Každý skrze co? Skrze Boží slovo, které žije a zůstává na věky. Nyní jsme proměňováni, když Duch Svatý vtiskne zásady Božího slova do nejhlubších zákoutí mysli. V mozkových buňkách se nám tak vyvíjejí nové neurocesty, takže nejen
že naše mysl je naplněna duchovními myšlenkami, ale náš mozek je přepracován tak, aby tyto myšlenky myslel. Nedávno jsem zažil skvělý příklad. Vedl jsem zájezd do Řecka a přijeli jsme do Korintu. A v Korintě jsme měli úžasnou mladou průvodkyni. Bylo jí něco přes 30 a s neuvěřitelným nadšením nám ukazovala místa v Korintě. Takže když jsme chodili od jednoho místa k druhému, obvykle se průvodci zabývají historickými, někteří archeologickými otázkami a já pak biblickými a duchovními. Takže s našimi průvodci pracujeme společně. A když jsme procházeli od jednoho místa k druhému, podíval jsem se na ní a nevím, proč jsem se jí na to zeptal, opravdu jsem se na to ještě nikdy žádného ze svých průvodců nezeptal. Ale Duch Svatý na mě prostě zapůsobil. V očích se jí jiskřilo, na tváři měla úsměv, byla nadšená a tak jsem se na ní podíval a řekl, dovolte mi, abych se na vás něco zeptal. Řekla, jistě, pastore, pokračujte. Řekl jsem, vycházíte z křesťanského prostředí, jste křesťanka? Nevím, proč jsem se ptal. Tehdy jsem nevěděl, proč jsem se ptal, teď už to vím. Podívala se na mě a řekla, kazateli Marku, když jsem začala jako průvodkyně, byla jsem ateistka, neměla jsem vůbec žádnou víru. Byla jsem ateistka, ale tady jsem ateista a provázím na místě korinským, kde Pavel napsal tyto dopisy. Vyprávím jim o archeologii, říkám jim všechno o historii, ale s Biblí jsem neměla nic společného. Říkala jsem si, no víte co, když už vedu korinským tohle místo, možná bych si měla přečíst knihu Korinským, dopisy Korinským v Bibli. Tak jsem začala číst Korinským a začala jsem číst o tom Kristu, který změnil životy Korinských. Byli to cizoložníci a smilníci, byli to zloději a lupiči, byli vzpurní proti Bohu a začala jsem číst o Ježíši. O jeho milosti, lásce a milosrdenství. Četla jsem první list Korinským, četla jsem druhý list Korinským. Četla jsem pasáž, kde se říká, je-li někdo z mužů nebo žen v Kristu, je novým stvořením. A jak jsem četla Korinským, můj život se začal měnit. Byla jsem proměněna Božím slovem. A během naší prohlídky začala citovat rozsáhlé pasáže z knihy Korinským a z dopisů a citovala a já je po paměti cituji. Zde je živý příklad ženy, která byla ateistkou, ale její mozek byl přepracován. Její mozek byl proměněn živým Božím slovem. Víte, že její zkušenost je nejlépe popsána ve 2. Korinským 5. kapitole 17. verši. Vezměte si Bibli a obraťte se k ní, prosím. Nalistujte si 2. Korinským 5.17. Nedávno jsem tento text vnímal novým způsobem a chci se s vámi podělit o některé hlubší vhledy do této pasáže písma. Často se stává, že některé pasáže písma čteme a čteme je znovu a znovu a znovu. Převracíme je v mysli, přemýšlíme o nich, rozjímáme o nich, myslíme si, že jim rozumíme, ale pak k nám Bůh promluví skrze svého Ducha Svatého. Ve slově se objevují nové vhledy. 2. Korinským 5.17. Je-li tedy někdo v Kristu, je novým stvořením. Starý král Jakub říká nové stvoření. Nové stvoření je mnohem lepší překlad. Staré věci pominuly, ale všechno se stalo novým. Nyní si všimněte výrazu nové stvoření, když rozjímáme o Božím charakteru. Meditujeme nad Božím slovem, jak Duch Svatý vytváří v našem mozku nové dráhy, mění se naše sklony, touhy a přání. Všemocný Bůh stvoření proměňuje naši mysl. A přesně to má na mysli Bible. Stáváme se novým stvořením. Bůh, který promluvil světy do existence. Bůh, který zavěsil světy do vesmíru. Bůh, který promluvil galaxie do existence dechem svých úst, svým slovem, proměňuje naši mysl. Chci, abyste o tom přemýšleli. Je to všemocný Bůh. Promluvil a světy vznikly. Promluvil a objevilo se slunce, měsíc a hvězdy. Promluvil a země se pokryla živoucím, chtivým kobercem. Promluvil a rozkvetly květiny a stromy, vydali své plody v bujné nádheře. Bůh promluvil, objevila se zvířata, tento všemocný Bůh stvoření.
Co říká náš text? Je-li kterýkoliv muž, kterákoliv žena v Kristu je novým stvořením. Proč je novým stvořením? Proč je skrze Boží slovo, Ducha Svatého, který promlouval ke světům, který dal Kristu moc, když promlouval ke světům. Samotný duch, který se pohnul a světy vznikly, právě tento duch působí v našich srdcích, působí v naší mysli, proměňuje nás, když čteme Boží slovo. V knize Výchova je na straně 126 úžasný výrok. Kniha Výchova, strana 126. Nepřehledněte to. Tvořivá energie. Přečtěte si to se mnou, prosím. Výchova 126. Čtěte z obrazovky. Stvořitelská energie, která povolala světy k existenci, je v Božím slově. Zde se zastavte. Kde je tvůrčí energie, která povolala světy k existenci? Kde ji dnes najdeme? Kde ji dnes všichni najdeme? V Božím slově. To je úžasné. Jen se nad tím zamyslete. Ať to vaše mysl pochopí, kolik síly bylo třeba, aby Bůh řekl, ať se objeví slunce. Jakou moc to muselo mít, aby stvořil slunce vzdálené 93 milionů kilometrů od země, tu kouli, která ohřívá zemi. Tvůrčí energie, která volá svět k existenci v Božím slově. Toto slovo propůjčuje sílu. Plodí život. Každý příkaz je zaslíbením. Přijatý vůlí, přijatý do duše. Přináší sebou život nekonečného, proměňuje přirozenost. Nyní je zajímavé další slovo. A přetváří duši k obrazu Božímu. Duší rozumíme podstatu života v jedinci, která se nachází v mysli. Co je tedy duše? Je to podstata života. A kde je zde tato esence života v mozku? Co se tedy děje, když čtu písmo? Nejenže se moje mysl naplňuje pozitivními myšlenkami, ale mění se i můj mozek. Co proměňuje naši přirozenost? Co obnovuje naši mysl? Co mění karneval našich myšlenkových vzorců? Je to tvůrčí energie Božího slova, předávaná Duchem Svatým, která nás mění. Pouhé haptické čtení slova, abychom splnili nějakou povinnost, toho nyní příliš mnoho nezmůže. Ale když toužíme poznat Boha, když promyšleně rozjímáme o Boží milosti, dobrotě a milosrdenství a o jeho moci, naše mysl se obnovuje. Čtení Bible není nějaký zázračný prostředek k dosažení okamžité proměny. Obnova mysli je proces. Vyžaduje čas. Ale když denně rozjímáme o Božím slově, když denně rozjímáme o Božím slově, když s modlitbou přicházíme k Božímu slovu, naše mysl se mění. Víte, lidská mysl se vždy na něco zaměří. Je to zákon života, že pokud o něčem přemýšlíme dostatečně dlouho, pokud o něčem přemýšlíme dostatečně často, naše myšlenky se zacyklí a my na to nebudeme schopni přestat myslet. Všimli jste si toho někdy? Je to něco, co vás trápí, co vás opravdu trápí, co vás rozrušilo? Pořád na to myslíte a myslíte, probíráte to, jste tím téměř posedlí. No a opak je pravdou. Opak toho je pravdou. Pokud svou mysl naplníte pozitivními myšlenkami Božího slova, v mozku se vytvoří drážka a v mozku se vytvoří cesta, takže tyto pozitivní myšlenky budou přirozeně proudit do mozku, tak jako se květina přirozeně otáčí za sluncem. Tyto věci ovládnou naše myšlení, pohltí naše myšlenky. Naše myšlenky se budou přirozeně obracet k těmto věcem. A apoštol Pavel nám vlastně říká, jak se zbavit negativních myšlenek v naší mysli. Jak se zbavit myšlenek na depresi? Jak se zbavíte myšlenek na úzkost? Jak se zbavit myšlenek na obavy a strach? Jak se zbavíte myšlenek méněcenosti? Jak se zbavíte myšlenek na všechny ty, na tu negativitu? Bible nám říká, že myšlenek se nezbavíte tím, že si jednoduše řeknete, chci se zbavit těchto myšlenek, nechci už na tyto myšlenky myslet. Římanům 12:21.
Římanům 12:21. Jak se zbavit negativních myšlenek, které často zaplavují naši mysl? Římanům 12:21. Verš 21. A písmo říká toto. Nedejte se přemoci zlem, ale přemáhajte zlo dobrem. Negativní myšlenky tedy nepřemůžete tím, že si řeknete, chci, aby tyto negativní myšlenky zmizely z vaší mysli. Negativní myšlenky překonáte tím, že svou mysl naplníte něčím jiným, že svou mysl naplníte Božím slovem, že svou mysl naplníte pozitivními myšlenkami, že svou mysl nasytíte tím, co je čisté, ušlechtilé, dobré, čestné, poctivé. Víte, náš život se řídí neměnnými zákony. Vezměte si například zákon gravitace. Když sestoupím z tohoto pódia a skočím, kolik z vás si myslí, že vyletím nahoru? Ty víš, že nahoru nepůjdu, děvče. Tyhle holky mi věří, říkají, kazatel letí nahoru, právě teď bude proměněn. Holky, ohohoho. Já nahoru nevyletím, mám stará kolena. Jdu dolů, chtěl jsem to jen dokázat, víte. Proč padám dolů? Proč padám dolů? Existuje zákon, jaký je ten zákon? Gravitace. Funguje tento zákon v Africe? Funguje tento zákon v Jižní Americe? Funguje tento zákon v Evropě? Platí, existují tedy neměnné zákony. Dobře, dám vám další. Předpokládejme, že je tu člověk, který kouří, jí stravu s vysokým obsahem tuku a jediné cvičení, které má, je mačkání ovladače na televizi. Je na cestě k dobrému zdraví? Ne, k čemu je na cestě? Pravděpodobně k infarktu, že? Proč? Protože existují zákony anatomie a fyziologie. Teď mě pozorně sledujte. Stejně jako existují zákony anatomie a fyziologie, existují i zákony lidské mysli. Pokud tyto zákony lidské mysli pochopíte, můžete mít proměněný proces myšlení. Existují neměnné, nezměnitelné zákony lidské mysli. Podívejte se na tento výrok z nádherné knihy Velký spor. Strana 555. Přečtěte si ho společně se mnou. Je to co? Je to co? Zákon. Existují gravitační zákon? Existují zákony anatomie a fyziologie? Existují zákony mysli? Takže je to co? Zákon intelektuální i duchovní povahy. Počkejte chvíli. Nejen duchovní povaha, ale co? Intelektuální přirozenost. To souvisí s našimi myšlenkovými procesy. Je to zákon intelektuální a duchovní přirozenosti, na který, když se díváme, změníme se. Mysl, další slovo je důležité. Nestane se to pro nás najednou. Mysl se postupně přizpůsobuje tématům, jimiž se smí zabývat. Osvojuje si to, co je zvyklé na lásku a úctu. Člověk se nikdy nepozvedne výše, než je jeho měřítko čistoty, nebo dobroty, pravdy. Ve vesmíru tedy existují přírodní zákony a existují zákony lidské mysli. A pokud chcete změnit své myšlenkové vzorce, neznamená to jednoduše říci, nechci myslet na tyto negativní myšlenky, protože si můžete myslet, že nechcete myslet na negativní myšlenky a budete myslet na negativní myšlenky, i když si myslíte, že nechcete myslet na negativní myšlenky. A to je pravda. Víte, to, že nechci myslet na negativní myšlenky, není jen moje síla vůle. Jde o to, že si musím vybudovat nové mozkové dráhy. Ty nové mozkové dráhy a nové synapse v mozku buduji tím, že svou mysl naplním tím, co je pozitivní, ušlechtilé, pravdivé a poctivé právě v Božím slově. Je to zákon mysli, že když svou mysl odevzdáme Kristu a budeme v modlitbě rozjímat o jeho charakteru, a nasytíme svou mysl jeho slovem, naše myšlenkové vzorce se promění. Promění nás tyto dvě věci. Rozjímání o Božím charakteru, o tom, že je to Bůh lásky, že si pro nás přeje to nejlepší, že je dostatečně moudrý, aby vedl náš život a že je dostatečně mocný, aby nám umožnil zvládnout cokoliv, s čím se musíme vypořádat. Naše myšlenkové vzorce se tedy mění, když uvažujeme o Božím charakteru. Za druhé se naše myšlenkové vzorce mění, když rozjímáme o Božím slově. Nyní existuje třetí způsob, jak se naše myšlenkové vzorce mění, a to je tento způsob. Naše myšlenkové vzorce se mění, když nesobecky vstupujeme do Božího díla.
V psychologii jsme si zvyklí myslet, že když chcete přimět člověka, aby jednal určitým způsobem, přimějete ho, aby určitým způsobem myslel. Když se podíváte na staré psychologické tabulky, uvidíte to takto. Myšlenky, tam bude přímka a šipka vedou k činu. Ze studia lidského mozku dnes víme, že je to pravda jen částečně. Víme, že problém je kruhový, nikoli lineární. V kruhu vedou myšlenky k činům, ale činy vedou k myšlenkám. Takže naše fyzické činy tedy ovlivňují mozek a to, co děláme, ovlivňuje to, jak myslíme. Proměněná mysl se zaměřuje na službu, ne na sobectví. Obnovená mysl je taková, která mění zaměření na sebe na zaměření na druhé lidi. Proměňuje život zaměřený na vlastní důležitost v život zaměřený na nesobeckou službu. Zajímá se více o plnění Boží vůle, než o hledání vlastních přání. Víte, když sloužíme druhým, když se nesobecky natahujeme, abychom sloužili druhým, v našem mozku se něco děje. Dochází k tomu, že rozvíjíme tyto nové dráhy ve službě a to vytváří vnitřní uspokojení a vnitřní štěstí. Vzpomínáte si, jak Jakub a Jan přišli k Ježíši Kristu a říkají, chceme být první ve tvém království. Mysleli si, že první místo v království jim přinese štěstí. A Ježíš říká, podívejte, musím jim změnit mozek. Musím změnit jejich myšlení. Musím změnit. Je to proces myšlení, který se odehrává v mysli. A co tady Ježíš říká? Matouš 20, 26 až 28. Matouš 20, verš 26 až 28. Ježíš říká, ale mezi vámi to tak nebude. Jinými slovy, nebudete žít život sobce a myslet si, že budete šťastní. Přesto to tak mezi vámi nebude. Ale kdo se chce mezi vámi stát velkým, ať je vaším služebníkem. A kdo by chtěl být mezi vámi první, ať je vaším otrokem. Jako syn člověka nepřišel, aby si nechal sloužit, ale aby sloužil a dal svůj život jako výkupné za mnohé. Chcete-li obnovit mozkové buňky, uvažujte o Božím charakteru. Chcete-li obnovit mozkové buňky, rozjímejte o Božím slově. Chcete-li obnovit mozkové buňky, zapojte se do Božího díla v nesobecké službě. Zákonem nového království je zákon služby. Proměňujeme se, když rozjímáme o Božím charakteru. Takže rozjímáme o Božím slově, ale proměňujeme se, když se zapojujeme do Božího díla. Když žehnáme, jsme požehnáni. Když sloužíme druhým, sloužíme Kristu. Když objevujeme radost ze služby, rozvíjejí se nové mozkové dráhy. Nedávno byla provedena jedna zajímavá studie a některé z těchto studií jsou tak neuvěřitelné jednoduché. Výzkumníci vzali hrst čtvrťáků a šli na ulici k parkovacím automatům. Vzali si hrst drobáků a pozorovali lidi, kteří šli po ulici. A hledali parkovací automaty, u kterých se čas na parkovacích automatech téměř chýlil ke konci a řekli si, dobře, dám tomuhle člověku 10 korun. Nebo dám mu víc, dám mu 50 korun. A říkali to těm lidem a udělali to s mnoha lidmi a řekli, dobře, běžte dát tuhle 50 korun do parkovacího automatu. Lidé, kteří šli k vlastnímu autu a viděli to, hele, zbývá mi 10 minut. Ale počkejte chvíli, tohle auto vyjelo a tady je to přestupek. Dám tu 10 korun tady. Studovali mentální procesy lidí, kteří dávali 10 koruny do cizího auta. Ale ne do svého. Zjistili toto. Vědci zjistili, že když dáte 50 koruny do cizího auta, jste šťastnější, než když dáte 10 koruny do vlastního auta. Není to zajímavé? Vidíte, že to, co děláme, dramaticky ovlivňuje náš mozek. Když tedy nesobecky sloužíme, budujeme nové mozkové dráhy, budujeme nové neurotransmiterové systémy v lidském mozku. Motivační silou pro to všechno je Boží láska. V celém Novém zákoně je 7 dobrých zpráv o Boží lásce. A když rozjímáte o Boží lásce,
rozjímáte o jeho charakteru. Když svou mysl naplníte Božím slovem, když se zapojíte do služby, promění se celý váš život. Podívejme se rychle na těchto 7 dobrých zpráv o Boží lásce. Dobrých zpráv, neuvěřitelných dobrých zpráv. První dobrou zprávou je nová smlouva. Těchto 7 novinek si zapište. Je to 7 dobrých zpráv nové smlouvy. Dobře, první je Boží láska, která iniciovala novou smlouvu. Říká, hle, přicházejí dny pravý Hospodin, kdy uzavřu novou smlouvu s domem Izraele a domem Judy. Ne podle smlouvy, kterou jsem uzavřel s jejich otci v den, kdy jsem je za ruku vyvedl z egyptské země, protože nepokročovali v mé smlouvě. Nedbám na ně. Co je to nová smlouva? Nová smlouva je dobrá zpráva o Boží milosti, dobrá zpráva o Boží lásce, dobrá zpráva o Božím milosrdenství, dobrá zpráva o Božím odpuštění. Když tedy rozjímám o dobré zprávě, o nové smlouvě, můj život se změní. Druhou zprávou je dobrá zpráva o nové přirozenosti. Koloským 3, verš 10. Dobrá zpráva o nové přirozenosti. A oblékli nového člověka, který se obnovuje v poznání podle obrazu toho, který ho stvořil. Tady je tedy nový muž, nová žena a my jsme obnoveni v poznání skrze Boží slovo. Zde je tedy druhá novota. To je ten nový člověk, který je obnoven v poznání. Třetí novota. To jsme studovali. Je to Boží láska, která nás činí novým stvořením. 7 dobrých zpráv v Novém zákoně. Zde je nové stvoření, je-li tedy někdo v Kristu je novým stvořením. Proč? Protože v jeho mozku se znovu odehrává stvoření, nové stvoření. Čtvrté nové je novost života. Podle listu Římanům 6 máme v životě novou perspektivu, nový směr. Je to novost života. Proto jsme s ním křtem pohřbeni do smrti. Abychom tak, jako byl Kristus vzkříšen z mrtvých otcovou slávou, chodili i my v novotě života. Díky Boží lásce, Boží moudrosti a Boží moci, tak máme nový život. Co proměňuje náš mozek? Je to, že žijeme v nové smlouvě. Nejsme odsouzeni, žijeme s milostí a milosrdenstvím. Je to, že máme novou přirozenost v Kristu a že to víme. A je to, že jsme v Kristu novým stvořením. On nás přetvořil, žijeme nový život v Kristu. Pátá oblast, Boží láska nám dává nové jméno. Miluji tu píseň. Mám napsané jméno. Ve slávě je zapsané jméno a to je moje jméno. Zjevení 2.17. Všimněte si, co text říká. Říká, kdo má uši, ať slyší, co duch říká církvím. Tomu, kdo zvítězí, dám jíst něco ze skrytých způsob a dám mu bílý kámen. V nebi dostaneš bílý kámen. Bílý kámen. Bůh ti dá ten bílý kámen. Co je to ten bílý kámen? Je to zvláštní symbol jeho lásky k tobě. A na tom bílém kameni je napsáno nové jméno, které nezná nikdo jiný než ten, kdo ho přijímá. Chcete nové mozkové dráhy, proměněnou mysl? Přemýšlejte o dni, kdy k vám do nebe přijde Ježíš Kristus a dá vám ten bílý kámen. Někdo se zeptá, pastore Marku, věříš tomu? Je to v Bibli, já tomu věřím. Sice tomu úplně nerozumím, ale věřím tomu. Nechám si napsat nové jméno. Nové jméno na ten bílý kámen. Boží láska nám dává novou smlouvu, dává nám novou přirozenost, dává nám nové stvoření, dává nám novost života, dává nám nové jméno a do našich srdcí vkládá novou píseň. Zjevení 15, verš 3 až 4. Je to Boží láska, která nám do srdce vkládá novou píseň. Všimněte si, co říká písmo. To je zkušenost vykoupených. Zpívají píseň Mojžíše, Božího služebníka, píseň Beránkovu a říkají, veliké a podivuhodné jsou tvé skutky, o Pane Bože Všemohoucí, když přijdeme k Ježíši do nebe. Vloží nám do rtu novou píseň, do kroku novou pružinu, do očí nový úsměv, vkládá nám do srdce novou píseň. V Kristu máme novou identitu. A konečně je to Boží láska, která nám zajišťuje nové nebe a novou zemi. Když do vaší mysli vstoupí temnota negativních myšlenek. Myslete na to, že jste dítětem nové smlouvy. Bůh vám odpustil. V Kristu je vina pryč. Přemýšlejte o skutečnosti, že v Kristu máte novou přirozenost.
Možná nejste vším, čím byste chtěli být, ale nejste tím, čím jste bývali. Jste nové stvoření. Kristus ve vás každý den vytváří nové mozkové buňky, rozvíjí nové cesty ve vaší mysli. Každý den vás k sobě přitahuje blíž. Přemýšlejte o novém životě, který vám právě dává. Přemýšlejte o novém jménu, které pro vás bude mít. Přemýšlej o dni, kdy budeš stát na skleněném moři a zpívat novou píseň. A nakonec myslete na nové nebe a novou zemi. Vždyť písmo říká ve Zjevení 21. Uviděl jsem nové nebe a novou zemi. Neboť první nebe a první země pominuli. A moře již není. A já, Jan, uviděl jsem svaté město, Jeruzalém nový, jak se stupuje od Boha z nebe, připravené jako nevěsta, ozdobená pro svého muže. Uslyšel jsem mocný hlas z trůnu, hle, stan Boží s lidmi. Bude s nimi bydlet a bude s nimi přebývat a oni budou jeho lidem a sám Bůh bude s nimi a bude jejich Bohem. Bůh jim setře každou slzu z očí. Nebude už smrti ani zármutku, ani pláče. Nebude bolest, neboť dřívější věci pominuly. Co je to, co obnovuje náš mozek? Co to je, co mění tyto staré mozky v nové? Je to rozjímání o Božím charakteru, které naplňuje naši mysl jeho láskou a dobrotou. Je to rozjímání o Božím slově, nasycení našeho mozku jeho slovem. Je to zapojení se do Božího díla. Je to poznání, že skrze jeho moc podléháme nové smlouvě. Že skrze jeho moc máme novou přirozenost. Že skrze jeho moc jsme novým stvořením. Skrze jeho moc máme novost života. Skrze jeho moc budeme mít jednoho dne nové jméno. Skrze jeho moc vloží do našeho života novou píseň. A skrze jeho moc bude nové nebe a nová země. Chcete-li změnit proud svých myšlenek, změňte své zaměření. Dovolte Duchu Svatému, aby přetvořil vaši mysl při rozjímání o Božím charakteru. Rozjímejte o jeho slově a zapojte se do jeho díla. Tento proces se může zdát pomalý. Úkol se může zdát únavný, ale zde je vaše zaslíbení. Ježíš je autorem a dokonavatelem vaší víry. Začal ve vás dobré dílo a dokončí je ke slávě svého jména. Dovolte mu, aby proměnil vaši mysl. Dovolte mu, aby obnovil vaše myšlenky. Dovolte mu, aby přetvořil vaše mozkové buňky. Dovolte mu, aby vám dal nové neuropatické dráhy, abyste mysleli na Boží myšlenky. Modleme se. Ach, můj Otče, dnešní téma je téměř ohromující. Často víme, že když naplníme svou mysl Boží dobrotou, rozjímáme o jeho charakteru, meditujeme o jeho slově a věnujeme se jeho dílu. Často víme, že do naší mysli proudí pozitivní myšlenky. Ale téměř ohromující myšlenka je, že samotné buňky našeho mozku, ty samotné neurotransmitery mozku mohou být změněny. A Pane, pomoz nám, abychom svou mysl nenaplňovali sprosťárnami, špínou, odpadky tohoto světa. Pomoz nám nerozvíjet cesty sobectví a chamtivosti. Odstraň dráhy úzkosti, strachu a obav. Kéž jsme dětmi nové smlouvy. Radujeme se z tvé lásky. Chápeme tvá zaslíbení a žijeme novou přirozeností v Kristově moci. Pane, konej v nás toto dílo skrze svého svatého ducha. Modlíme se ve jménu Ježíše. Amen.